You know how it is. People is happy to borrow off someone like me, but more enthusiastic paying back to someone like you. Of course. Who are they? Let me see. Chick Matthews works at Guthrie Farm. He's a hand, I believe. Mr. Roble, the small holder at Painted Sky, runs the operations there, badly. Miss Lily Millet is a ranch maid up at Emerald Ranch. And here was me believing Dutch's bluster about us helping folk. It's legal work, Mr. Morgan. Debtors belong in prison. We are doing them a favor. Aye, and I'll make sure they see it in them terms. Put the debts in the deed box and try not to kill them. Takže, Bad for business. dobrý den, dámy a pánové. Já vítám u dalšího partu na Red Dead Redemption 2. A začínáme hnedka další prací. Naše práce teďka je vzít si peníze zpátky od nějakých lidí, kterým jsme půjčili, ale oni nám je tak nějak nevrátili. No a myslím, že strategický a dobrý tah, který můžeme udělat, je, že nám bylo řečený, kde se každý nachází. A já si myslím, že dobrý tah bude, když půjdeme za ženou, protože ta se podle mě nebude nějak chtít bránit a ty prachy nám rozhodně dá. A máme to vybrat zatím jenom od jednoho. Já bych vzal tu Lily. Jo, vezmeme tu. No a pokud vás ještě zajímá, proč sakra nemám svýho pindíka? Kam se poděl Pindia? Kde je ten super kůň? Kde je ta legenda? No, ještě předtím, než jsem zapnul nahrávání, tak jsme omylem narazili do pařezu. Pindia to nezvlád. No jo, budeme to muset totiž komentovat. Tak, ale teďka se tady nebudeme zabývat koňma, teďka musíme jít vybrat a vyřídit účty. OK. Už jsme tady. Millet, the ranch maid. Know where I can find her? Lily? Just over there by the store with Cooper. Lily, where's our money? What? That loan you took. It's payday. I'm sorry. I don't have it right now. Well then, I guess we got a big problem, don't we? Cooper, give him what you've got. I ain't giving him nothing except a lessening damn manners. Ty jeden ksichte. Tak pojď. Tebe zbiju i ve spaní. Takový to. Tohle bude snažší, než když jsem roval brambory tvojí mámě do prdele. No? Co uděláš teď, ha? Je to tvoje vina. Poslala to na mě, poslala. Every dollar I had, I gave to him, so you could take it off of his dead body, you son of a bitch. Dej mi ty money. I've got nothing to say to you. A pak, že ty prachy nemáš, jo? Ty jedna láško. Jdou po mně nějaký bounty hunters. Já je sestřelím příjízdí doslova, pojď. Tak a toho druhého hodíme. Tady s tím. Hezky. Takovej triček, co? To jste ještě neviděli, co? Takovej triček. Tak a náš úkol je teďka hodit to do kasy. OK. Jsme tu. Tak tam hodíme ty prašuly, co máme. $31, to je super. Zde. Camp upgrade. What? Jak jako camp upgrade? Já můžu upgradeovat camp? Proč? Ale já mám aspoň na tohle, tak si koupíme náboje. Takže tady máme zásobárnu nábojů, to je How did you super. get on, Herr Morgan? Got Lily Millet's debt. Made some bad decisions in her life. Good, very good. My pleasure.
Well, if it's pleasure you're after, there is one other. This farmer preacher fellow I met in Valentine, Mr. Downs. The opinionated little do-gooder? Yeah, I know the one. I certainly know the type. Thank you, Herr Morgan. There's no need to thank me. Like you said, it's pleasure I'm after. He's more slippery than he seems. I've tried being polite. Don't take any nonsense. Nonsense? Me? If he doesn't have the money, beat him. Well, I usually do. I know. To asi musel být pořádný trash, když takhle to jídlo hodil hnusně. Tak víš co, tak já si ho dám. To byla ňamka, co? OK. Takže, co máme za další úkoly? Ježíši Kriste. Zase nějaký blbeček, co nezaplatil, a potom tady máme Leather. Máme Mrs. Houze. Tak jasně, že bych jel na Mrs. Houze raději. Pí se strašně málo drží. Nemá vůbec energii. Vidíte to? Prostě? Ten je úplně na prd. Tak tohle je lepší. Čumte, co jsem si našel. Jak jsem našel nějakého totálně legendárního koně, prostě jenom tak. This is Seamus. He's our new partner. I ain't no such thing. Prospective new partner if he likes us. Liking ain't the problem. Trusting is, as I said. Keep your voices down. I don't want my boss hearing. This is a sideline. Of course. Look at us. Honest as the day is long. Exactly. I'll tell you what. Let us prove ourselves. Prove ourselves? To this clown? What you talking about? Good day, Hosea. Good luck with your business dealings. Listen, he's rough and ready and quick with his tongue, but I swear you can trust him and trust me. I'm an old man. You're not old, Seamus. I'm old enough. And you know why I ain't dead? You don't trust idiots. Exactly. We're not idiots. Let us prove it to you. Okay. I'll tell you what. Arthur. Old Bob Crawford and his boys just bought a beautiful stolen stagecoach from upstate. It's in their barn. Now you go get that, and then we can work together. Who's old Bob Crawford? An acquaintance of mine. So you want us to take out your competition? Well, he's not just an acquaintance, but a cousin. By marriage. I also want to see if you boys got what it takes. Now, you survive that. Where is he? Well, he's in a farmhouse just northwest of here called Carmody Dell. It's just up the train tracks as you're heading up towards Fort Wallace. There's also some money in that house, but that's your business, not mine. But don't kill nobody. Folks know we ain't intimate no more, and they'll know it was me. But you're fine with us robbing your cousin. By marriage. And yes, I'd love it. You heard the man. Let's go rob his cousin. By marriage. Kradení a nezabíjení je něco, co dohromady fakt nejde. Jakože fakt ne. Tak a úkol, který máme udělat. Máme ukrást očividně nějaký vagón, pořádný vagón, který, ani nevím, asi ho ukradli tady nějaký blbečci z jiný farmy. A nemáme nikoho zabít. OK? To je ten nejtěžší job, co snad můžeme dostat. Vidím. Or wait until morning when I'll head over, distract them by putting on a little show, while you sneak into the house, find what you can, and then get the stagecoach. What do you think? Chceme akci nebo absolutní nudu? Chceme akci. Jasně. Just wait. Navíc na to aspoň líp uvidíme, na to, jak je budu pořádně mlátit. Let's get on with this, Mr. Morgan. Yes. Let me head up there and make a fool of myself. With pleasure. Just don't get caught. Because it's me they'll shoot first. Neboj, budu tě krýt. Snad. Že musíme se sníknout do domu. A nesmíme přitom nikoho sejmout. Dobře. Už je tam pořádně zabavil.
A my teďka musíme se postarat o to, aby nic nestalo, takže já si vezmu tohle. A my musíme pomalu a opatrně, že to děláš, Arture. Yes, peníze a cigáro, to je úplně nejlepší. Počkej. Já jsem tam, aha, to byly peníze, já myslím, že to bylo cigáro. Room, nějaký healy. Jo, a nějaký šperky, tak to se vždycky hodí. Počkej. Já bych asi se postaral o to, abych ty kretény zlikvidoval, protože potom tady aspoň budeme mít dobrý výhled. A budeme si tady moc dělat, co chceme. Oh. Nevadí. Ale já potřebuji ještě tady to prozkoumat. Počkej. Myslím, že tam jsou ty 150 babřik. A ještě tady bedna. A tady si ještě vezmeme penízky. A co to je? Nějaký náhrdelník, tak ten prodáme za těžký prachy. What? Co tady děláš, kamaráde? Tak fajn, tak... Jo, v klidu, prosím tě. Však jsme odjeli asi jenom 10 metrů a on hnedka. Jo, tak už jsme daleko, už je to v klidu, už je to v pohodě, neboj, nic se nemusí. Zase jsem ti musel zachránit prdel. Zase. Kdybych tam určitě nepřišel, tak ten blbeček by tě zabil. To je přece jasný. Dáš nám za to, doufám, pořádný prachy, plus? Chci za to miliony. No fakt. Tak, už chci jenom vidět ty penízky. Pindej to, plus. Dělej. No jo, to je přesně to, co chci. Peníze. Potřebujeme do kempu asi ne. Jasný. Papa. Tyjo, my jsme za to dostali 90 babek. Kaskadérské kousky s Arturem Morganem. Part 1. Pojď. Ne, já to nemůžu udělat. Počkej, to jsou odryskovi. Tak ty musíme sejmout. OK. No jen pojď. Se ještě zvednout, prosím. Ježíši Kriste, už jsem dostal 3 petelice do hlavy. No, to už asi nerozchodí. Kamo, ale prostě, že vydržíš 2 prostě střely do police a potom ještě potřebuješ 3, abys fakt zdech. Doslova já jsem ho střelil, i kdybych tě střelil prostě brokem, tak za prvý, nezvedneš se rozhodně tak rychle, to určitě. A potom, za druhý, jako prostě sakra, jsou tu 2 broky do palice, možná i víc, a on se potom ještě chce zvedat? Jako je jasný, že potom, co mu prostě ustřelím tu palici, tak se jako nezvedne, jo. Jo, dobrý by bylo prostě, že bych mu ustřelil tu palici a on by ještě se zvednul. Takže potom ještě ruka, noha, potom z něj udělám paraplegika, bude z něj ta kuřecí nugetka. No a potom ještě ho pořádně prostřílím. A on už je úplně... Ještě žiju. Tak pojď, ty blbečku. Neplatíš daně, tak si je budeme muset vzít za tebe. Tak pojď, ty blbečku. Bum.
Platit daně budeš, jasný? Je ti to jasný? Prostě vezmem ty prachy, ať chceš nebo ne. Tak už mi dej ty prachy. A little patience is all I require. Jak úplně, že zbiju ho, střelil jsem mu doslova zase brokem do hlavy a on zase, že Mr. Strauss mi říkal, že to bude v pohodě. Herr Strauss, you owe him, you took the money. He wants it back, what's not to understand? Where's our money? I don't have it. Sell your place. We already owe more than it's worth. Then sell your wife, or your family, or something. We ain't your idea of charity. Takový to 1800 kolik, 99? Prodej svoji ženu. What are you looking at? Ta stejně ti bude úplně k hovnu. That woman? My husband isn't well. If we could just have more. Like I said, we ain't nobody's idea of charity. Get us the money. Ty kráso, to je docela drsný, ne? Ach jo, Straussy, podle mě nepochválíš. Já ty prachy nemám totiž, chápeš to? No jo, už tam sedí. Sakra, já dostanu takovej vejprask. To prčec. Ah, how did you get on? Not so good. He's almost dead. And they seem more or less destitute. You were a fool for lending them the money. Well, people who aren't desperate don't seem so interested in my propositions. Of course. Takže, tak fakt, to nám nic neřekne? Tak fajn. Tak se nám to jdeme podívat. Dear Arthur, I've written this letter 100 times or more, and I cannot get it right. It's me. You know it's me from the bad hand. OK, v papíře se psalo, že prostě Mary má nějaký problémy po tom, co se s námi rozešla. Arture, ty jsi měl románek asi, co? A že potřebuje zrovna nějakou pomoc, protože je očividně v nějakým průšvihu, nebo má nějaký problém, nevím. No, akorát, že my už máme docela dlouhý záběr a myslím, že bychom už tu misi nestihli, takže asi víte, kam to míří. No to je přece That's Right. Dámy a pánové, tohle je konec dalšího partu Red Dead Redemption 2. Uvidíme se zase příště. Nahoďte like, odběr, zvoneček, povzbuzující, ale fakt jako úplně, že bombastický, nějaký brutálně nakopaný komentář. A my se uvidíme příště. Tak jo, tak ces.